Co je? Inventarizace postoupila až sem. Česmír Seberát, plukovník v záloze, inventarizátor. Zavřelová, dobrý den. Těší mě. Vy máte přijít na moje místo, vidíte? Až přijde čas. Promiňte, já musím s výkazy. Jméno? Kokoška! Zbraň? Prosím? U jaké zbraně jste sloužil? Já mám modrou knížku. Tedy kripl. Kokoška to znamená srbsky slepice. Dovolte. Rád nazývám věci pravým jménem. Kripl, který kouří jako fabrika v místnosti, kde sedí nastávající matka, je u mě bezohledný kripl. Ustupte, prosím, slepice. Jen počkejte, až sem nastoupíte. Vlastně, kokoško. To bude vojna. A nevyskakujte.